Kaju, první velký zápas, jak budeš vzpomínat? Budu na to vzpomínat určitě dobře. Byly tam hodně dobré momenty, ale taky i špatné momenty. Zápas bych zhodnotila, no první poločas z mé stránky asi lepší než ten druhý a celkově s týmem to bylo takové unavené, ten první poločas. Do druhého poločasu jsme šli víc už bojovně, ale z mé stránky už tam nebylo toho tolik. Neměla jsem tolik zákroků a potom ty blbé góly. Slavia, velký soupeř. Jo, určitě. A můj první zápas za ženy a hned prý tak musel peřovi. Byla to obrovská příležitost a uvidíme, snad dostanu další příležitost za ženy. Budu ti držet palce, jo? Děkuju. Díky za tvůj čas, že se ti daří. Čau. Ahoj.